Petr Rezek s námi ve studiu, přeji krásné dopoledne. Já přeji hezké dopoledne všem posluchačům Rádia Blaník a děkuji za pozvání. Ahoj. Jaké bylo vaše vůbec první setkání s Hanou Zagorovou? Jak jste se poznali? Kde jste se poznali? My jsme se vůbec nepoznali jako pracovně, jo? Ano. Poprvé. Já jsem kdysi, když jsem zpíval s Petrou Černockou, tak jsme s kapelou seděli někde na nějakým tom botelu tady v Praze večer v baru a seděli jsme u stolku, asi ob dva stolky ode mě seděla Hanka Zagorová s nějakým přítelem a prostě přišla za mnou a říkala, pojď dáme si spolu cigaretu. Ještě tehdy byli kuřáci. A takže jsme si u toho stolku povídali a v podstatě věděli jsme o sobě, ale osobně jsme se neznali. Takže jsme se vlastně osobně poznali právě tam, mě oslovil tenkrát ten Karel Wagner a pak jsme spolu začali spolupracovat. Tak vy jste ale přinesl hezkou písničku, vybrali jsme z nového alba, které vydáváte. Na tom albu koukám, je spousta písniček. Jak se tam vzali? Co to je za písničky? Prosím vás, to je přetočena, proto se to jmenuje Podelce z 2020. Ano. Když přišel covid, tak já jsem si říkal, co budu dělat, nebudu sedět doma, tak jsem prostě během covidu přetočil tuhletu desku, která kdysi v 70. letech vyšla, kterou jsme vymysleli s Vláďou Čortem a s Otou Petřinou. A tehdy ta deska sice vyšla v Pantonu, ale neprošla těma textovýma komisema v těch médiích, takže ona nikdy nebyla v rádiu, nikdy nebyla v televizi. A kromě Pavla Žáka ty autoři už tady dneska nejsou na světě. A já jsem si říkal, že si ty textaři zasloužej, je to moje autorská deska, že ty textaři si zasloužej, aby se ta deska oživila. Vy jste na Slavících v roce 76 byl čtvrtý, v roce 77 čtvrtý, v 78 čtvrtý, můžu pokračovat, v 79 čtvrtý, pak tedy pátý, v 80. Před vámi stále jména jako Matuška, Kot, Neckář, ano, ano, Korn. Já jsem byl furt Bramborovej čtvrtý. Ano. A já si pamatuju, že mi jednou Hanka v noci volala, dozvěděla se v noci výsledky a říkala, Péťo, je to dobrý, jsem zas na té bedně, jsem tam nahoře, ty jsi vlastně bohužel kousek pod tím, jsi Bramborovej, ale je to výborný. A já jsem za to byl velice vděčný, protože ta trojice, která byla těch 6 let přede mnou, Gott, Matuška, Neckář, tak jsem se snažil je trošku stíhat, no. Když máte to srovnání rádia před, dejme tomu 20-30 lety možná spíše, a teďka to vidíte, jak se to změnilo? To je neskutečný rozdíl. Neskutečný rozdíl. Zaprvé to děláte sám, to je úžasný. Já jsem to zažil taky, když mě do toho hodili tenkrát na Regině, tehdejší. Tak já jsem byl zoufalý, co všecko člověk musí stihnout a dneska je to naprostá samozřejmost. A tehdy v tom studiu sedělo 4-5 lidí, různý asistenti, režiséři, technici a nevím, co všecko. Dneska to dělá jeden člověk a děláte to skvěle a to je dobře. Děkuji, já si to vážím. Od vás mě to těší, ne dvojnásob, ale 100násob. Pane Rezku, díky, že jste byl naší milou nedělní návštěvou, díky, že jste dorazil k nám na Blaník. A já děkuji vám, protože si toho moc vážím, že jste mě pozvali.